dobrý kafe. Ne, víš, že tady to je mikrofon, jo? Už jako malá holka jsem vždycky velký oči měla, co svedl ostatní já, když se plátují, jsem zvládnou těla. A za nás volou vysoká nebyla, aby se mý bosá nepokozila. Už jako malá dítka jsem měla tak pozíhnou pusu a srdce do smáku se tehala na milion kusů. No dva si znám, to dobře mě stane, teď se snad nejlíp cítím na zemi. Už nechci zvát, si lači zpívat, na věci se dívat a dobrý kafe pít. Kdo si jí spá, to stojí v sání, kdo tam mluví pání, teď se zase se být. Jo, tak děkuji.